11 tisíc přílep jsme převzali, dalších 20 a něco přebereme, čili celkem budeme mít 31 tisíc přílep do konce roku. První dostanou bojové jednotky, to znamená 4. brigáda rychlého nasazení a 7. mechanizovaná brigáda, potom podpůrné jednotky a jednotky zabezpečení, s tím, že ještě prioritně to dostávají jednotky, které jsou v hotovostních stavech ve prospěch jednotek NATO. A dále pak zbytek, to znamená jak vzdušné síly, tak veškeré velitelství a taky, jak jsem říkal, i aktivní zálohy. Všichni by to měli mít do konce roku. Co je pro nás obrovský pokrok, je taky to, že každý voják to bude mít po dobu své služby a životnosti té přilby a bude se o to starat. To znamená, jestli dneska nastoupí do Vyškova, tak až bude odcházet, si tu přilbu bere, nastupuje k útvaru, kde bude sloužit, po případě, když se přemístuje, zazíde s touto přilbou. Přilba ochrana balistická, kterou k 71. mechanizovanému praporu dostáváme, nás posouvá o několik levelů výše, ať už je to prostě komfortem helmy nebo vybavením. Je to obrazem novodobého bojiště a v dlouhodobém horizontu budou vojáci plnit úkoly lépe než doposud. Tato helma je ve verzi mitka, což znamená střední pokrytí uší. Potřebujete používat různé druhy balistických nějakých sluchátek, ať už to střeleckých nebo taktických. Takže u té další verze se některé sluchátka prostě nedají pokryt skrz jako tu helmu. Další věci, kterou na helmě můžete vidět, jsou boční lišty, které slouží k upevnění, ať už to nějakých kamer, svítilen, po případě balistických spojovacích prostředků.